Tak přátelé, jste zvyklí na moje první dojmy a dneska jsme tu na předváděcí akci Renaultu a předvádí tu svoje nové motory. Já jsem první ulovil 1.8 TCE v Talismanu, protože Talisman mě docela bavil a zajímalo mě, jak to pojede. Tak, první dojem je takovej, že Talisman je pořád docela zajímavá koupě. My tam máme režim neutrál, zkusíme režim komfort, který by měl Talismanu víc vyhovovat a zkusíme tomu dát víc plynu, jak se to bude chovat, když budeme chtít pružně rozumně zrychlit. Vypadá to dobře. Už nás tady buzeruje ta kytička, to je taková klasika. No, tak je cítit, že na ten komfort nám to ubírá výkon, takže zkusíme ještě sport. No, to je o něčem jiném, to je o něčem. Já to dám na sport, protože nemám čas se v tom vybrat. Co se týče toho, jak to auto drží, sedí velice dobře, je tam cítit for control. Tak a zkusíme tady z 0 na 100. Nikdo za náma není. Ready go. Prohrábli jsme. Ta dvojka krásně zatáhla do sedačky. Ta fakt zatáhla a je tam kilo. A to takovej ten nálet toho zvuku jako stíhačka. Takový to fuuu, jak se zvedá jako stíhačka. Takovej ten podobný pískot. 1.8 Talismanu sedí. Pokud chcete benzínovýho Talismana, určitě tenhle majestátní motor bych vám doporučil. Já bych vás zajímal, jak tyhle akce fungují. Funguje to tak, že vám tady dají vodu, fláknou vám sem mapku, máte tady kartu a do navigace vám dají vlastně předem připravenou trasu pro jednotlivý motory. Přece jenom hodit RSO po dálnici by byl nesmysl, Talisman se na dálnici hodí, takže proto, kdybyste se tak ptali. Klasika, napojuju se na dálnici, dávám plný plyn, 100, 110, 120, 130, jsme na dálniční rychlosti. Bravurně, velice rychle. Zkusíme si řazení v manuálu. Tak, je to 7-stupňovka. Mimochodem, ta 7-stupňová automatická převodovka tomu autu dává křídla, protože ten 7-stupeň je vždycky lepší než ten 6-stupeň. Víc převodů dává vždycky větší křídla tomu motoru. I pružný zrychlení si můžeme zkusit. Nádherně. Do 150 to táhne jako zběsilý. Fakt velice, velice příjemně. Co se týče brzd, taky fajn. Tenhle test je hlavně o motorech, takže motorově je za mě dobrý. Mrkneme se na spotřebu. Pro mě na spotřebu je 26 litrů. Tak ji zkusíme vynulovat, protože to je fakt jako halus. Ale to auto tam stálo nastartovaný, takže... Tak. Uvidíme, co se stane se spotřebou a na konci videa vám to povím. Jinak co se týče takhle na první dojem, 1.8 by byla moje volba v Talismanu asi. Uvidíme, můžeme ještě zkusit 2 litr DCE, jestli DCI, jestli bude čas. Přátelé, kamarádi, trošku jsme přesedlali o parkoní dál a o trošku střílení dál.
Dáme si tam manuál, ať slyšíme ten randál. Tak já to tady vemu zpátky. Kde, že ty padla nejsou delší, to jediný mě furt štve. Zapomněl jsem vám říct, že jedeme v Meganu RS, ale pozor, Trophy, což je výjimečná kára. A je to hrozný, hrozný žihadlo. Vždycky jsem ho chtěl řídit. Konečně mám tu možnost. Tyjo, to jede neskutečným způsobem tohleto. Rukou někoho, kdo opravdu umí řídit, ne v mých rukou, tak do zatáček to je prostě, to je lahoda. Jedno kolik jedete, ale Trophy vás prostě podrží. To je strašný. Ty čísla, co tam skáčou, nechápete, jak je to možný. A ty brzdy. Strašlivý. Přátelé, já jsem trošku přesedloval. Sedíme v Dacia Duster s nejsilnější motorizací 1.3 TCE, která kdy v Dusteru byla a asi zřejmě možná i bude. A vypadá to, že zatím zrychluje hodně, ale hodně svižně. Docela problém mám v tom, že jsem si do toho sedl po RSu, takže tady lítám jako nudle v pandě. Ale mrkneme na to, zaplá klimatizace a můžete se dívat. Zrychluje velice slušně. 160 nebyl vůbec žádný problém. Hrozný je teda nějaký, já tady slyším nějaký, jako, nevím, jestli je to aerodynamický hluk nebo hluk toho motoru. Každopádně slyším tady nějaký jakýsi pískot. Já bych řekl, že slyším ten motor, že ten motor není úplně ukázkově odhlučený. Musíme ještě jednou. Pětka, plný plyn, 110, 120, 130, 140, není žádný problém. Tak, vynulujeme si spotřebu a mrkneme, jak je na tom spotřeba. Tak, je tam 9, 10 litrů, máme 6, budeme trošku pospíchat, ať ten test je objektivnější. Dacia má trojblik. Je tady teda docela aerodynamický hluk, což mě ale u Dusteru úplně nepřekvapuje. Jedeme přece jenom 150, což je docela dost. Tady to mě vůbec neurazí, jsou tu tvrdý plasty, ale vypadají jako měkký, no prostě klasický Duster, který už jsme recenzovali a já mám Dustera prostě rád. Akorát ten aerodynamický hluk, který je tady docela vyšší, no. Jeden teda ale fakt jako rychle, jo. Nešetříme to. Záměrně ten motor nešetřím, abyste viděli reálnou spotřebu. Je žádný ty hodnoty 5 litrů a takovýhle nesmysly. Já si osobně myslím, že se Duster dostane někam kolem 8, což je při této rychlosti a takovýhle kabině docela slušný. Ale se dívejte, jak zrychluje krabice od Dacia. No to je neuvěřitelný. 130 je tam hned. To jede nádherně. Je až neuvěřitelný, že tam je jedna trojka, jo. To dřív měli Feldy prostě. Potřeba je teda 10,5 pořád, tak uvidíme, jestli to klesne.
No přátelé, jsme po 10, no těsně, ale čekal jsem aspoň o litr míň, to se přiznám. Dával jsem tomu napít, to je pravda, ale čekal jsem prostě míň. Čekal jsem trošku lepší spotřebu. Na druhou stranu zrychlení je opravdu krásný. Na to si nikdo stěžovat prostě nemůže, a jestli jo, tak je idiot, protože to zrychluje prostě nádherně to auto. Podvozkově je to naladěný taky docela slušně. Brzdy jsou takový klasický, žádná extra hit paráda. Bum, čokoláda. Tak. Takže dobrý, za mě Duster dobrý. Pičo, to letí jako zmrt! Ty krávo, no ty vole. Nechte mě v tom autě umřít, kurva! Já si myslím, že v tom videu nebude vůbec nic slyšet, protože ten randál, který to auto dělá, ten je neskutečný, ten je monumentální prostě. To je něco... Slyšeli jste to teďka při tom podřazení?